Ahoj, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa na plugin. Tento plugin, který si dneska společně ukážeme, si nejspíše mohl vidět v nějakých módech. Ať už je třeba Tekit, Hexit a takovýhle. Takže se pohodlně usaď a pojďme na video. Dneska jsem si teda pro tebe přichystal plugin, který se jmenuje TwerkingCrops a pojďme si ukázat, jak tento plugin funguje a jak se s ním může pracovat. Tak jo, plugin funguje tím stylem, že vy, když mačkáte Shift, tak si vlastně čupnete a díky tomu ty věci, které budete chtít, budou růst rychleji. Takže pojďme si ukázat přesný názor nebo ukázku, jak to vlastně funguje. Já si vyskáču například semka a když budete stlačovat Shift, tak teďka vidíte, že jsem dost daleko a zkrátka jednoduše to nejde, ale když přijdu blíž a mačknu to, tak už tam vidíte ty zelené partikly, jako byste tam dávali bounil. Jo, vidíte? Ještě klikám, půjdu blíž a už je tady strom. Jo, takže tento plugin umožňuje to, že vlastně ty věci, které zasadíte, mohou rychleji vyrůst, pokud u nich budete twerkovat. Jo, což si myslím, že je docela fajn a vidíte, že teda to vždycky není na poprví, ale že párkrát ho zkrátka jednoduše musíte stlačit. Ono to možná bude tímhletím, že tady nemá tolik prostoru. Nevím, nějak se mu nechtělo. Dobrý, už vyrost. Ale aby jsme se to neukazovali jenom na stromech, tak tento plugin krásně funguje i na vaší zahradě. Takže pokud si zasadíte nějaké ty semínka, tak u toho můžete krásně twerkovat. A jinak, abych nezapomněl, tak tento plugin funguje snad na všechny verze Minecraftu, které existují. Takže vidíte, že já jsem třeba teďka na 1.19.2 a krásně to tady funguje, takže není problém si tento plugin stáhnout i na nejnovější verze a funguje to opravdu nádherně. Tohle to můžete krásně využívat u téměř všeho, myslím si, že jediná věc, na které to asi nejde, tak by měl být sugarcane a bambus, ale můžeme si to vyzkoušet. A tak dokonce už i na bambus, teda na sugarcane to ne, takže dobrý. A u bambusu, jo, tak ještě bambus teda není přidaný, ale tvůrci to relativně optimalizují, takže si myslím, že za nedlouhou dobu by třeba i ten bambus mohl přidat. Tak jo, ale tohle už ode mě teda bude dneska všechno. Já doufám, že ti třeba dnešní videjko pomohlo. Pokud ti pomohlo, tak určitě napiš dolů komentář, zanech mi like a nebo třeba odběr, pokud nemáš. Tak jo, mějte se krásně a u dalších tutoriálů na pluginy zase někdy příště. Ahoj.